Tito. Tak je přesně tamhle, co není, no. Stačí, když se do toho zbřeli. Jo, tam, kde se přesně jako. Dobrý, můžeš, tam je asi metr. Máš ho. Jo, dobrý.
vás zavolat policii! Kanštra! Já na vás zavolám! Já, good! Že má ruka má za hlavu, kouká na horu, na oblohu morou, že se nejde na tu honí, moje se nejde na Největší player. La banana, jo planohu, la bananotu, la banana, la kečupita, la hu, banana, ba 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 nevěřit, co jsem našel v kontejneru! Nějaká zpětá, ne? Stop! Co stojí? To je moje dítle! Stop! Pokouška, přines nám slavnostné šaty! Okej. Jsme také šťastné, že budeme moct tancovat s krásným princem. Okej. O něčo neskôr. Jsem taká smutná. Nebuď smutná, jsem dobrá víla. Atko si mě nastrašila. Prečo jsi smutná? Já nemůžem jíst na bal. Ale ty tam můžeš jíst. Ale já to nemůžem jíst. Ale ty tam můžeš jíst. Ale ty můžeš. Okej. Jsem taká šťastná. Jsem taky krásný. Jsem dobrá víla. Pardon. Tak modrá barva tady. Ale docela blízko v našich srdcích a v našem myšlení. Takže jeho pravé jméno je svoboda, pravda a porozumění. Nosíme je v sobě a ptát se na ně naše přirozená povinnost. Jít a hledat Eldorado. Na třetím místě měli 3826 gramů a je to 12. kraj. Na druhém místě 4461 by měli bez názvu. Jsem první odpětky. Jsem první odpětky. Bez 44 gramů 5 kilo, čili 4956.
co na co jméno? S tímhle jméno je to těžký nevyhrát. Tak dobrý, že potřeba jméno. Jsme měli stejný, nevyhrát se tenhle.